Co si vezmem? Co si vezmem, kámo? Co si vezmem? Nevím, vole, počkej, nech mě vybírat. Prajrie? Prajrie? Tak jo, prajrie. Prajrie si vezmeme, jo? Stop, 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 blížíme se ke 100 odběratelům, takže budu rád, když až odběr, ať to konečně překročíme. To je vše, díky moc, užij si video. Si jo, vypadá nejlíp. OK, dáme si prajrie. Vítám tě u dalšího skill testu, jak se máš? No, musíš se mě na to ptat pokaždé na začátku videa. Však prostě se ujišťuju, ne? Kao, já se mám úplně tak úžasně vždycky, když vole, hraju s tebou ty, tady tyhle ty debilní mapy. To je prostě pohlazení po duši tady toto, ne? No, pohlazení no, před můj ksicht, vole. Packa přes ksicht. Ty kokos. Hej, ale tohle je docela jakože úzký. Já jsem už radši to říkat budu, vole. Počkej, co jsi chtěl říct? Co jsi chtěl říct? Vámi. Hej, počkej, tohle ne, to musíme kámo vystříhnout, to vystříhneme. To nesmí tady být, to tady nesmí být, kámo, to nesmí prostě tady být. No to je máma se potom bude koukat to video a... Píčo. Cože? Ty píčo. Ne. Ježiši, pane bože. To nepadá, vole. Nestrkejme do prdele. Vole, tady máme trošku jakože dirty talk, vole. Dirty talk v GTAčku. Takhle to pojmenuju. 18 plus, vole, to nechci, 18, že jo. 18 plus GTA dirty talking. Kámo, co to je? To je moc... Jseš moc špatný na to. Já prostě, to není jo. Promazaný tady prostě. A ty nejsiš promazaný. Ty jsi, vole, retard, kámo. Já to budu zveřejňovat na sociální sítě, víš to? Já to nechci zveřejnit na nějaký jiný stránky, vole. Kámo. Někde pozadu, vole. Kámo, já nebudu všechno, vole, cenzurovat a vystříhávat. Dobře, už jsem v klidu, vole. Ty pičo, to co je? Kámo, já vůbec nevím, kde jsem, ale. Ha! Ha! Ty vole, to, co to je co za dvě díry tady? Do jaka mám skočit? Ne. Já jdu do té pravé, já jdu to jakože víc dole. Já jdu jaký díry, co? Ty vole, co to je, kámo? Co to je za... Ježišmarjo. Padám. Ježiš. Kámo, jsem se tam sekl reálně na tom kole. Kámo, to co je za trubíce? Trubíce? Jsem zněl, jak ten můj francouzský agent v TS-ku teď, vole. Trubíci. Bagety. Bagety. Bagety, podobně. Kde jsi, to... kámo, ty jsi úplně ujel. Neujel, já jsem za tebou. Jak za mnou? O, oh, cože? Protože mě tam seklo, vole. No to peklo, že... Ne? Počkej, mezerník? Přes mezerník to taky nejde, kámo? Oh. Hej, tak to musíš prostě vjet najednou, to prostě jinak nejde. Co? A... Fuck. Kam tady to prostě jinak nejde, to musíš projet najednou. No jo. Že, hej, že jsme si brali ty předokolky, že? Pra Iliere, vole. Pra Iliere. Pra Iliere. Kurva, hned tam. Stane, bo. Ne. Kam to nejde vjet? Nejde, no. Počkej, já to zkusím pozadu, kámo. No nepojde pozadu. Nejde to sraný prajriere, vole. Prajriere. Noha je. Počkej, co je tady tohle? Co to je? Či tady jsou dvě cesty? Tak čau, Tome. Co? Já si jdu druhou cestou. Mě druhá cesta? Ty to říkám. Aha. Aha. Ty vole. To je možná pro ty, co si vzali debilně předokolky, jako my. Ne! To je pro ty postižený prostě, tahle cesta, víš co? No takže přesně pro tebe. Jo, pro nás. Všech? Jako můžeš mít big balls a prostě to vjet nahoru potom. To nebo... nevědeš teď. Hmm. To je prostě pro ty, co si vzali na hovno auto, no. Pro postižence takzvaně. Prajere. Pro prajere, vole. Kam to je za sračky tady toto? Dobrý. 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 Ježiši.
Ne, ne. Tak jsem zvědavý, jak to dáš. Koro. Co to je? Jak no, to vyhodilo? No právě, kámo. Co za blbost, kámo. Nějak chyba mapy, vole. Ze strany Prailiere, vole. Chyba mapy, kámo. Ohni. Ohni. Je ohni. Ne. Strž mě, ale ne dolů. Ne dolů, kámo. No je. Prailiere. Tak tady. Prailiere. Kámo, tahle mapa má 61%. What? Kámo, co to je, vole, zas? Musíš jakoby držet pětku, aby to vyzdvihlo. Ten předek. Nebo co to dalo? Nebo co to dalo? Jeď! Kámo, ty jsi bloknul! Nemáš být šulin, vole. Co? Nemáš mi ostrkat. Co? Kámo, co? Další střih, OK. Yes, yes, musíš držet jenom pětku prostě drž. Nepodej! Kama, to zkusím prostě pospátku tady věc. Kámo, my jsme si vzali fakt úplně úžasný auto ještě k tomu. Hele, kámo, pospátku to jde, kámo. Pojď pospátku. Ale hovno, to nedostaneš. Tak to je předokolka, to má náhon, když se otočíš, tak to má prostě náhon na zadek. A tam se nedostaneš, vidíš, už to jenom jede, nejede ti. Jede. Jo, to jde, kámo, dívej, kde jsem už. To jde prostě pozadu. OK. Ale musíš dávat bacha, je to strašně citlivý. Hej, mě to vždycky vyhodí ta blbo, ty dám co trlo. To vůbec nefunguje. Oh no. Ty už jsi tam? Už tam budu. Kámo, to je hrozně zdlouhavý to. What the fuck, to je kurva citlivý, to nemám šanci vůbec vyjet. Dívej, já už jsem tady. Kámo, že by? Hej, ty, to není možné, aby to bylo tak citlivý, vole. No musíš prostě dávat bacha, no, ale už jsem nahoře, kámo. Yes, mám checkpoint, kámo. No já nevím, co máš za klávesnici, vole, že to nemáš tak citlivý, pičo. No já to mám citlivý jak svině, no prostě mám ty prstíky takový, chápeš? Takový hmatatelnější takzvaně. Ta druhá cesta je stejně bejt, kámo. Jo, že to nikam nedostane. To jsou hajzlíci. Na té tam je platforma a na ní prostě nic není, kámo. Třeba ti to port, ne? Neport, ne. Nebo jak máš víš? Tam nějaký portál? Já nevím, jestli tam nejsem. Co? Aha, mám další checkpoint tam, takže to musím sjet. Ta druhá cesta je na druhý checkpoint. Takže tam vůbec nejezdí, kámo. To zkusím, mě zajímá, co tam je. Tam nic není, kámo, ti říkám. Prostě máš tady checkpoint nahoře, to je vše. A mi to, kámo, tak zrychlíš, to je impossible vůbec to zabrzdit, vole. Kámo, nejezdí tam, tam není prostě cesta stejně. Já tam nedostanu navrch, kámo, tam nevědu, chápeš? Já tam nevědu prostě navrch, to je úplně na piču. Kámo, dívej, já ti to ukážu. No, ta druhá cesta je prostě sem. Dívej, jo? Tady si normálně vyjedeš popředu. Ne, tady si vyjď popředu, kámo. Rozjeď se věci popředu. Věci popředu. A teďka jde jenom zpátečku. Ne, takhle nejezdí už. To zkusím takhle, jestli to půjde. Tady ti to už sekne, kámo. Počkej, no a teďka vyjeď a teďka pozadu. Teďka pozadu. To ti už nedá, kámo. Tak sejď dolů trošku. Sejď dolů. Nerespawnuj se, sejď dolů. Plyn a doprava. Teďka se vyjeď nahoru, věci nahoru. A teďka zpátečku, zpátečku, zpátky. No tak ty jsi to posral, ty jsi to posral, takže pojď ještě jednou semka. Ty blbost. Ještě nahoru, jeď nahoru, jeď nahoru a teďka zpátečku. Teď zpátečku. Kámo, ty jsi vždycky úplně nahovno. Kámo, ty si nahovno najedeš vždycky. Tak jak si mám najet vždycky? Jo, já ti to ukážu. Takhle si najedeš semka a teďka, dívej. Teďka už jedeš jenom zpátečku. Kámo, já nevím, co to je za pičovinu, tady z tohohle dívej. Nemáš nic. Tady, reálně. Tady si takhle najedeš. A teďka už jenom jedeš zpátečkou. Takhle až vždycky těsně. Z těch skill testů prostě nemáš nic, vole. Vidíš? Úplný hop. Vidíš? A teďka zase. Tady, ale nesmíš prostě jakoby zpomalovat, víš co? Nesmíš se zastavit, musíš prostě... No pojď. A pomalinku vždycky. Vždycky u okraje a nesmíš se zastavit, kámo. Kámo, ty se vždycky zastavíš prostě. Kámo, to je easy, jenom prostě musíš přijít na to, jak to udělat. Ale kámo,
řekni mi, co z toho máš, reálně to je skill test, to je pojmenovaný tak debilně, to není skill test, vole. Je to skill test. Není skill test, kámo. Je, tady tohle je o skillu. To je o skillu, který absolutně nevyužiješ, chápeš? Využiješ. Absolutně nevyužiješ, kámo. To využiješ, vole, tady couvání pozadu, pičo, na nějakých debilních takových plochách. No to, že je to prostě skill? To je skill, který ti absolutně k hovnu. Není k hovnu. Yeah. Už tady mám cíl, kámo. Reálně v GTAčku, kde to využiješ? No, třeba na Mount Everestu, nebo na Mount Chiliadu, tak? Yeah. Tam pojedeš pozadu, kámo, úplně na šikmých plokách. Ne, tak když budeš mi před okolko a nechceš to, nemůžeš to jakože vyjet, tak si prostě dáš tak pozadu, no. Tak se otočíš, ale jedeš, ale tady tohle je, kámo, tohle je prostě blbost, je takový... Tomáši. Nemá smysl, čum chceš prostě. Chceš ty odškrtnout tu tam mapu, nebo mám na tebe čekat, nebo to mám už dokončit? Nechci si to očkrtnout. Víš, jak krásně s tím budeš spát, když prostě to dokončíš? Já budu spát kámo krásně, když nebudu nasraný jak piča. Já si myslím, že by ti to prostě ulehčilo to trápení, kdybys to prostě dokončil a hezky se aj vyspala trápení. Takhle, víš co? Co mě ulehčil trápení? No. Vážně. Víš, jak víš, jaký noční můry teďka budeš mít? Víš, to by se teďka normálně bude zdát o tom, jak couváš ne jednou, ale osmkrát tady tuhle mapu. Mně se právě nebude zdát nic, protože mě se nezdají sny. Tak dnešním dnem ti říkám, budeš mít takovou noční můru, že normálně skolabuješ z toho, skolabuješ. Aha. Já myslím, že budu nejvíc. Já si myslím, že tohle byla prostě krásná mapa. Byla a pěkně. My se tady loučíme s vámi. Tomáš si to krásně užil, já taky. A buongiorno.